Při naší cestě do Washingtonu jsme nemohli vynechat tento památník Air Forces, kde vidíte jména pilotů, kteří bojovali od první světové války až po Afghánistán. Jsou to lidé, kteří dostali nejvyšší americké ocenění, takzvanou medaili cti. Tady jsou třeba dvě zajímavá jména. Je tady v tom meziválečném období, což je zajímavé, je tady i Charles Lindbergh, který překonal Atlantický oceán. Za druhé světové války první jméno je tady James Doolittle, který vlastně se svojí skupinou po útoku na Pearl Harbor bombardoval Japonsko. Mezi těmi jmény jsou pak citáty slavných ať už politiků, vojevůdců nebo vojáků, kteří nějakým způsobem se vyjádřili k tomu, co vlastně je odvaha, co je služba pro jednotlivé státy nebo jednotlivý stát. Ten památník obecně vzdává hold právě lidem, kteří na nebi v různých válečných konfliktech vybojovali vítězství, ale také pochopitelně položili své životy. Vždycky jsem se snažila jako politička, jako starostka i dneska jako ministrině, aby takovýchto memoriálů bylo hodně i v naší České republice, abychom na naše hrdiny nezapomínali. A myslím, že se nám to docela daří.